Čau, dneska jsme si pro vás připravili první číslovaný díl našeho podcastu. Dneska to budou aktuality z motorsportu, z dění okolo aut a tak dále. Já jsem Ondřej, vedle mě sedí Krištof. Ahoj. No a začneme Formulí 1, protože poslední víkend se jel závod v Bahrajnu, což bylo poměrně zajímavé, a takže vám k tomu něco řekneme. Takže začneme kvalifikací Formulí. Tak, kvalifikace byla poznamenána hnedka nehodou, a to Haasu a primárně Ocona, kterému se tam nepodařilo najet na jeden obrubník, pokud vím. Sklouzl po obrubníku. Jo, sklouzl po obrubníku. Se dá říct. Auto se mu roztočilo. Naštěstí teda značně ztratilo rychlost, než se doklouzal k bariéře, a nakonec, ačkoliv ten crash může vypadat jako docela destruktivní, tak se mu nic nestalo a mohl normálně nastoupit do závodu. No, vypadá to dramaticky, ale zase tak dramatický to nebylo. Další, co se v kvalifikaci událo poměrně nepříjemného, je, že FIA zrušila čas Hülkenberga kvůli překročení track limitů, ale až 3/4 hodiny poté, co se to stalo. Čímž poměrně zkazila kvalifikaci Albonovi. Tam přesně nutno podotknout, souhlasíme s tím zrušením toho kola, ale myslíme si, že to mělo asi přijít trošku rychleji. Na ty track limity sledovat jdou. FIA na to má prostě technologii. Přesně tak, normálně. A mohli to prostě před začátkem další kvalifikace, dalšího kola kvalifikace ještě vyřešit. Za normálních okolností prostě to kolo je deleted prostě během toho dalšího kola, prostě během 2 minut. Hned, přesně. Hned, jo. Tohle to bylo opravdu zvláštní, nikdy předtím se to nestalo, my doufáme, že se jim to už nestane, protože myslím si, že i pro fanoušky to bylo dost matoucí. Ono celkově to není jako jediná věc, která se FIA v tomhle závodu úplně nepovedla. Se tady ten víkend kazilo. Oni tomu zase královali, a to, že tomu královali, ukázal i třeba Hamilton, kdy, já nevím, jestli si toho všimnul, ale po konci závodu, když vystoupil z formule a šel do zázemí, tak tam stál prezident FIA. Jo. Chtěl ho jako obejmout a bohužel tomu úplně neprošlo a Hamilton ho tak jako pomalu, jak kdyby odstrčil a šel prostě dál. No, tak celkově já si myslím, že ty vztahy mezi jezdci a FIA jsou teď poměrně chladnější od té doby, co se začali drtit za ty jejich různý... Jako aktuální prezident prostě FIA určitě není ten nejoblíbenější. Jo, můj oblíbený záběr s tímhle prezidentem je, když šel pro tu formuli a roztočil se hned na rovince při rozjezdu, že jo. To si myslím, že udělal škodolibou radost úplně každému. Ano. Co bych třeba v té kvalifikaci vyzdvihl, ano. co naopak povedlo, tak byl Gasly na 5. místě. Jo, tak to rozhodně, to bylo překvapivý. Což je prostě aktuálně rozhodně, já si myslím, z té horší půlky. Rozhodně z horší půlky, přesně tak. A Gasly jako předved to, že opravdu něco umí. Já si obecně myslím dlouhodobě, že Gasly jako je dobrý jezdec, bohužel se mu prostě ještě nedopřálo úplně nejlepšího auta. No, tak dopřálo, ale tam se mu úplně nedařilo. Komu se tam dařilo? Přesně tak, komu se tam dařilo. A tak tomu se někdy třeba dostaneme. Já myslím, že bychom se mohli šoupnout tomu výsledku té kvalifikace, což je tady Piastri, který vyhrál kvalifikaci. Papá na prvním místě. Přesně tak. Komu by to neudělalo radost? Jako? Pro Piastriho, mě rozhodně jo, já mám Piastriho rád, fandím mu v celku. Já si myslím, že na nás obou je vidět, jako komu tak nějak fandíme. Naopak, co prostě může být pro řadu lidí, obzvlášť těm, kteří doteď fandili těm nejlepším, že? Což je prostě valná většina fanoušků čehokoliv. Bývá to tak? Tak Verstappen na 7. místě. Tyjo. No. Co by se to úplně nepovedlo? Co si o tom myslíš? Ale svědčí to o tom, že v tom Red Bullu prostě to nešlape jako ty roky, kdy jim to perfektně fungovalo. Už minulý rok to šlo pomalu do háje s tou jejich formou a teď prostě už je to zuby nehty. A minulý ten víkend před Bahrajnem vlastně jako Verstappen předved, že prostě to z toho auta občas vytlačit umí, ale tenhle víkend to prostě nešlo vytlačit. Ani on, a to si myslím, že je aktuálně asi v nejlepší formě a jako nejlepší jezdec na startovním poli, nebo jeden z těch úplně jako na špici. Myslím si, že že ta aktuální forma asi není úplně nejlepší, co on kdy měl,
ale rozhodně to není na to, aby dojížděl pomalu v půlce. Jako. To ne, no. To Jo. ne. Tak, No, tak tak šoupneme od té kvalifikace asi já bych k ještě závodu, k ne? kvalifikaci dodal to, že takový překvapení může být to, že druhý v kvalifikaci byl George Russell, A ale pravda. kvůli tomu, že oba dva i s Antonellim vyjeli z boxů dřív, než bylo povoleno, a si do to kvalifikace, oba tak, odpykali. tak se jim obou vynuloval ten čas a na druhé místo se posunul Charles Leclerc. Já nevím, jestli jsem nuloval čas, rozhodně oba dva se šoupli o Minimálně jedno dostali místo dozadu. grid penalty. Přesně jo. tak. Takže z druhého místa startoval můj oblíbenec Leclerc, ale to už teda k závodu. Přesně tak, k závodu, no. Závod byl ten- To tady máme takhle. Závod byl taky zajímavý, protože to začalo hned úplně nejvíc povedeným startem. A tady. Nebo vlastně extrémně povedeným startem, protože vidíme tady Landa, kterýmu se start velice vyvedl, protože se hnedka posunul, tuším, Na druhé místo. na druhý místo. Jo. Ale stejně jak to doprovázela kontroverze. Vlastně, a to pardon, kvůli tomu... myslím si, že na třetí. Na Druhý třetí, jel Russell ano, druhý do startu. Ano. Leclerc se propadl na čtvrtý. Tady hnedka můžeme vidět to, co stvořilo tu kontroverzi, to, že on startoval vlastně posunutý. Ta žlutá čára, tak ta má jakoby napovídat těm jezdcům, kde přibližně mají mít přední kola toho monopostu, aby byli furt v tom boxu. A ta pneumatika se jim musí aspoň dotýkat. Přesně tak. Což se tady vůbec nepovedlo. Teda musí se dotýkat té bílé čáry, pokud se nepletu. Musí se dotýkat bílé čáry a oni... Žlutá je jenom kontrolní. pověda. Přesně tak. Jo. No, takže... Já si upřímně myslím, že někdo dokonce říká, že když on prostě získal tolik pozic na tom startu a dali mu jenom 5 vteřin, ale on nezískal ty pozice kvůli tomu, že byl tady že posunutý startoval o o pár tenhle centimetrů. kousek, jo, to... To opravdu ne, myslím si 5 vteřin úplně v pohodě, i když viděl jsem tam nějakou kontroverzi s tím, že Asi jo. nevím, jaký monopost to byl, nevím, jaký pilot, ale v jednom závodě tak byl posunutý naopak v tom boxu doleva a dostal za to 10. Ty penalizace nejsou vždy prostě konzistentní od TFI, ale tak to je zase na nějaký jiný povídání. Takže začátek závodu proběh takhle, Norris se prodal poměrně dopředu, Leclerc se tam propadl, uprostřed pole to byla mela jako vždycky. Ono obecně se úplně nepovedl start všem jezdcům na žlutých gumách. To je pravda. Na střední směsi se to jako nepovedlo nikomu a je to taky jeden z těch důvodů, proč Lando mohl vyšplhat na ty pozice nahoru. Je to jeden z důvodů, proč se Leclerc tak propadl, ano, je to tak. No. Takže Leclerc z první řady na 4. místo po první zatáčce. Tak je to strategie Ferrari, my fanoušci Ferrari už jsme na to zvyklí. Ale musím teda říct, že jako je to že po dlouhý to době. vyjde. No ale je to po dlouhý době, co ten jako offset té strategie Ferrari nespůsobil úplnou tragédii. Nakonec to dávalo nějaký smysl, i když teda si vybavuju ty rádia, že jo, já chci plán Delta, nebo jedeš plán Bravo, nebo naopak a Přesně tak. nějaký dohady tam byly, ale vlastně v průběhu toho závodu se to nějak tak vyplatilo, no. Jo. Tak, tady máme slide k tomu, co se dělo Verstappenovi v závodě, kde pokračovalo trápení z kvalifikace. Yep. A vlastně tady jako boj s Williamsem, což by člověk od Red Bullu vlastně nečekal, že bude mít problémy s Williamsem. Přesně tak, od týmu, který je prostě doteďka byl na úplný špičce, že bude závodit s někým, kde je prostě z druhé půlky. Pojďme se nalít čistýho vína. Ještě nedávno byl na úplném chvostu, že jo? Přesně tak, jo. Williams prostě nezajíždí nic. Sainz bohužel... Tenhle rok už to je lepší, ale... No ale třeba Sainz opravdu letos ještě nepředvedl bohužel nic. Ne, jo, Sainz má 0 bodů. Je to tak. Jo, je to z části teda kvůli tomu, že ten závod byl velká smůla, dařilo se mu do určitý chvíle a pak to šlo prostě do kytek. Šlo dál, no. Jo. Co udělalo ten závod asi nejzajímavější, tak byly ty pneumatiky. Rozhodně rozdíly v výkonnosti těch pneumatik a jejich poměrně rychlé opotřebení, protože jestli se nepletu, tak okruh Bahrajnu nebyl nikdy
přeasfaltován, je to původní povrch. Přesně tak. Jako Bahrajn je význačný tím, že prostě opravdu zásadně žere ty gumy. Jo. A dokonce já jsem dneska viděl tabulku, bohužel už poměrně pozdě, já jsem to stihl doplnit do prezentace, kde byly časy, na jakých gumách zajížděly jaký časy, byla to taková prostě výsečová tabulka a vyšlo z toho, že opravdu někdo na těch medech zajížděl zásadně lepší časy, než na těch softech. Než na softech. Ty softy šly prostě po pár kolech do háje. Takže ta konzistence byla mnohem lepší na těch žlutých. Jo, to je možný, ale celkově... Byl to taky monopost od monopostu. Přesně tak. Ono, co si bude. Je to řidič od řidiče, je to monopost od monopostu, každý monopost pracuje s pneumatikama jinak a každý pilot pracuje s pneumatikama úplně jinak. A je to samozřejmě taky na té situaci. Když jedete na prvním místě, jedete v čistém vzduchu od začátku do konce skoro, tak je to jiná. Tak se vám jede krásně. Vy nemusíte tolik tlačit na ty pneumatiky, vy je tolik neopotřebováváte. Za to, když se snažíte prostě za každou cenu někoho furt dojíždět a snažíte se o to několik kol za sebou, na něj furt tlačit a vyvíjet ten tlak, tak ty pneumatiky jdou zásadně pryč. Jasně, je tam těch faktorů víc. Z toho auta před, řekněme, někým jde teplo, jde z něj špinavý vzduch, takže to auto za ním ztrácí přítlak, tím pádem je v zatáčkách víc potřeba využít ten mechanický grip těch gum. A takhle jedno s druhým prostě to dělá velký rozdíl jenom. Takže gumy nám udělali v celku zajímavý závod, který byl ještě okořeněný jedním safety carem a ten přišel takto jsme se dostali jinam. Přišel tady po této kolizi. Přesně tak, po kolizi Sainze a Yukiho. Yuki za to nedostal ani žádnou penalizaci, jelikož to bylo odůvodněno tím, že Sainz prostě Yukimu nenechal prostor, co si budem. Bylo to diskutabilní. Yuki ochutnal prostě medicínu Red Bullu. Ono prostě, to je taktika Red Bullu, že jo? Být co nejagresivnější a nenechávat tam těm prostor těm řidičům a doufat, že ty ostatní piloti prostě ustoupí. Možná ne zas tak Red Bull jako hlavně Maxe, že jo, ale je to... Tak Yuki aktuálně jezdí úplně stejně. A Yuki vždycky jezdil stejně. Yuki byl vždycky agresivní nejenom na vysílačce, ale i v autě. Já si pamatuju Yukiho i ve Formuli 2 a vždycky jako byl to zábavný jezdec. Je to můj oblíbený underdog tam, protože vždycky přinese zábavu. To já teda říct nemůžu, ale obecně říct prostě, že teďka si myslím, že ta dvojice v Red Bullu jsou rozhodně dva nejvíc agresivní jezdci na poli. Jako. Tak asi je, no. Jo. Já se vrátím ještě k tomuhle slajdu, to jsme chtěli zmínit, že vlastně ty technické potíže doprovázely kde koho na různých, řekněme, úrovních. Tady je pitstop Red Bullu, který byl hned dvakrát poznamenaný tím, že jim nefungovalo vlastně světlo, kterým dávají tomu řidiči vlastně najevo, že je vše hotovo, můžeš odletět. Není to o tom, že by nefungovalo to světlo normálně fungovalo, ale ty pistole v sobě mají potvrzovač toho, na jaký moment jste to utáhli. Nevím, jaký přesně ten moment je, ale ta pistol musí dosáhnout nějakého momentu dotažení. A v jedné ty pistole nefungoval senzor toho dotažení, toho momentu. Takže nepouštěl zelený světlo. Ano, přesně. A ona si ta pistole myslela, že to ještě není dotažený a díky tomu se nemohlo rozsvítit to zelené světlo. Jo? Oni si nejdřív právě mysleli, že je to chyba v tom světle, tudíž tam použili pak tu ruční světlo. To druhý světlo, jo. Ale vzhledem k tomu, že nebyl problém ve světle, ale v pistoli, tak tam furt svítila ta červená. Takže takhle. Jo. Tak. Trošku bych ještě u toho Red Bullu zůstal, ať úplně neodskakuje. Pro Red Bull to zároveň byl první závod od Las Vegas, kdy získal bod i na druhý sedačce, kdy pro ně nejel jenom Max. Což je zajímavý, protože celkově to pro ně úspěšný závod nebyl. Celkově ne, jakože bylo by lepší, kdyby Max zase vyhrál a získal by víc bodů, ale samozřejmě, ale takhle aspoň nějaký body od toho Yukiho získali a je to... Tak celkově tenhle víkend si myslím, že na Yukim šlo vidět, že už se s tím monopostem trošku zžívá a řekněme, jako byl tomu Maxovi blíž proti těm vlastně tý druhý sedačce dřív. Myslíš si, že se v letošní sezóně stane to, že by v nějakém závodě Yuki porazil Maxe? To je hodně teda záludná otázka. Já si myslím, že to stát může. Teoreticky se to stát může. Můžou být dva scénáře.
za A, Max podle mě potom, co se mu trošku nebude dařit, tak bude už trošku, to bude trošku štvát a bude tam ta frustrace a ta frustrace toho řidiče vždycky zná. Vidíme to často ve Ferrari, jo. že frustrovaný jezdci prostě zajíždějí mnohem horší časy. To tak je. A druhá věc, myslím si, že čím méně Max bude vyhrávat, nebo se kvalitně umisťovat, tím víc agresivně bude jezdit a tím větší šance je, že nějaký závod nedojede. Ano, to je dost možný. To s tebou souhlasím. Takhle, mě by potěšilo vidět Yukiho třeba na stupních vítězů, to by bylo docela zábavný. A nějaký jeho rozhovor v jeho angličtině potom a podobně by prostě byl budu ten záběr muset strašně oddálit, aby na tom stupni vítězů byl vůbec vidět. Aby tam nebyl na tom třetím místě jako úplně. Jsem to taky. Smysl přiblížit, ne? Jo, je to tak, no. Ale Red Bull nebyl jediný, kdo měl potíže. Red Bull nebyl jediný, kdo měl potíže. Ferrari taky. Ty měl další dva potížesti. Přesně tak. Ferrari měl problémy s DRSkem. Tam tuším, že to bylo přímo otevírání DRSka. Pokud se nepletu, byl to mechanismus. Tam to přímo byl mechanismus DRS a ten problém nebyl jenom v závodě. On ten problém měl i totiž v tréninku. Aha. A další problém, taktéž spojený s DRS, ale tady to nebyla chyba Mercedesu, Russella. Tady to nebyla mechanika DRS. Ale byla to chyba přímo GPS responderu. Ono dokonce, když se někdo koukal na ten závod, na tu mapku, tak to vypadalo, že Russell na výlet si na nákup nebo jo, taky nám několik kol neukazovali vůbec pořadí a rozestupy, protože prostě tam chyběl Russell a tak to radši vypli úplně. Přesně tak a Russell vlastně na základě toho si omylem spustil DRS asi na 0,02 sekundy nebo kolik. Nebo 0,02 sekundy tím získal výhodu, pardon. A naštěstí on si tu chybu uvědomil, zpomalil pak a žádná penalizace z toho nebyla, protože to byla chyba na straně zařízení dodávaným FIA a ne přímo Mercedesem. Takže se obešel bez penalizace a protože co si budem, tady by stačila velice malá penalizace a on by se hnedka propadl o jedno místo dolů, protože ten zápas... Dokonce do vysílačky Leclercovi říkali, ať se drží do 5 sekund, aby případná penalizace fungovala i pro něj a posunula i jeho. Přesně tak. Protože to se rovnou můžeme dostat k závěru závodu asi, že? K závěru závodu, přesně tak. Což teda byl boj Russella s Landem Norrisem, který byl až do poslední chvíle. Bylo to celku napínavý, si myslím. Velice napínavý, jako co mě rozhodně probralo na konci toho závodu, protože jsem byl v průběhu závodu jako unavený, tak to byl ten souboj. Prostě to jsem fakt jako... Ten byl a to pěknej. koukal vykulenýma očima a to vypadalo zajímavé. Landovi jsem fakt fandil, protože jsem mu ty body další přál a bohužel jako nepovedlo se. Je to za takový pro mě blbý. Russell i Lando jsou dva mý oblíbenci a koukat na jejich souboj. Už jsem si představoval ten scénář, že se tam oba dva navzájem vystřelej a nedojede ani jeden. Jsem si říkal, prosím, nebuďte aspoň až tak chamtiví po těch bodech a nevyborejte se na spolu, protože Leclerc na stupni vítězů by mi radost neudělal. To by udělal radost mě a zároveň já sleduju formuli většinou s britským komentářem, takže to bylo docela zábavný poslouchat, jak se snaží nenaddržovat Russellovi s Landem, ale jak jsou úplně nadšený z toho souboje a myslím si, že mějí stejný strach jako ty. Přesně tak. No, nicméně, vyhrál Piastri naprosto solidním způsobem, start cíl v podstatě. Jako bez zaváhání. Prostě. To byla jízda šampiona prostě, takže já docela věřím, že tohle je šampion materiál prostě. To je dost možný, že v budoucnu ho uvidíme. Já se nerad bych to říkal nějaký predikce, protože mi je jasný, že za to schytám strašný hejt. Ale tak od toho tu jsme. Ale pojďme do toho. Letošním šampionem bude i jeden z jezdců McLarenu. Tím pádem můj tip je Piastri. Můj taky. Přál bych to víc Landovi, ale myslím si, že to bude Piastri. Jo, Piastri má skvělou mentalitu, vlastně trošku podobnou Maxovi, prostě má to všechno na párku a je vždycky v klidu, nenechá se rozhodit moc, takže má asi větší pravděpodobnost a tenhle rok už zajíždí s tím autem srovnatelnou ligu jako Norris. No. Jo, za mě, co bych vyzdvihnul, poslední věc, tak je výkon Olího Bermana.
Určitě. Úplně perfektní. To bylo pěkný, nenápadný vlastně, nikdo jsme si to úplně to tak jako člověk, když ho vyloženě nesledoval, tak to nešlo zase tak vidět. Já ho sleduju, protože ho mám rád, já obecně jako mám rád Haas jako tým a to prostě perfektní. Když jako s autem, jako je Haas, se dokážete dostat z pozice 20 na pozici 10 během závodu. Je to pěkný. Jako nováček. Já si upřímně myslím, a zase schytám hejt, ale jsem s ním úplně v pohodě, aktuálně druhý nejlepší nováček ve Formule 1. 100%. Pokemem Autonelem. Přesně tak. Asi jo, to souhlasím. Druhý, oni jako za mě, oni dva jsou ty, kteří můžou být ty future champs. Jo. A akorát se ukáže, co dál. Olí to bude mít hrozně těžký, je to sice junior Ferrari, ale je to právě junior Ferrari. Hele, a aktuálně jezdí za Haas. Poslední šampionát 2007 Ferrari, co se týče jezdců, a už je prostě na čase. Myslíš, že třeba 2027 to prolomíte? Jako? Třeba to jednou přijde. Když se bavíme o tom vítězství v tom šampionátu, myslíš si, že se může stát to, že Hamilton vyhraje s Ferrari šampionát? Seš ten typ fanouška Ferrari, který si říká, jo, ten Hamilton to s tím Ferrari ještě jednou urve? Já jsem si to nemyslel už minulý rok, když se rozhodl přestoupit. A dál si to úplně nemyslím. Takhle nemyslím si, že to je nereálný. Reálný to je. Pokud Ferrari prostě přijde s dobrýma updatama, je možný, že prostě ještě tenhle rok se jim začne dařit a je možný, že prostě druhá polovina sezóny. A známe Hamiltona. Když má dobrý auto, tak je schopnej prostě takže ty jsi jako toho názoru, velkých věcí. Na druhou stranu Leclerc zatím v podstatě z mýho pohledu ještě furt se v tom autě cítí komfortnějc a má lepší prostě tempo a já si myslím, mají podobný driving style, takže je to těžko říct. Já si myslím, že aktuálně, když by Ferrari doladilo strategie a doladilo auto, tak aby bylo prostě to vyhrávací. Nejsou tak daleko, no. Tak stejně vyhraje Leclerc. Je to pravděpodobný. Za prvý je to miláček ve stáji, za druhý prostě to má najetý a myslím si, že by to byl souboj a ten souboj vevnitř by je mohl stát to, že když by to auto na to mělo, tak to stejně nakonec třeba vyhrajou McLareny nebo třeba Mercedesy. Jako Mercedesy ten rok taky nejezdí špatně. Když jsme u toho, tak to je jediný, co mě odrazuje od toho, že jeden z řidičů McLarenu vyhraje šampionát. Je to, že se hrozně bojím, jak dopadne ten souboj mezi nimi. Já si myslím, že jsme nějaký jako ochutnávky viděli, že já vím, to dokáže skřípat. Já se hrozně bojím toho, že to McLaren neukočíruje a že ten Russell tam prostě bude ze zádu na ně číhat, aby na konci ještě nevykousnul. Je to možný, uvidíme, za jak dlouho Antonelli začne zajíždět Russella, a takže celkově tahle sezóna vypadá, že bude ještě dost zajímavá. Určitě. Tím bych asi skončil s tou Formulí 1. Formule 1 stačilo, nebudeme unavovat diváky. K Formuli 2. Přesně tak. Což určitě většinu diváků zajímat nebude. Formule 2 je primárně tvůj šálek kávy, tudíž tě nechám se o tom krásně rozpovídat. Já to shrnu rychle, protože takhle pravděpodobně to tolik lidí nesleduje. Já to sleduju rád, hlavně z důvodu toho, že ty závody jsou prostě kvalitní. Je to skvělý závodění, ty monoposty jsou vlastně v základu jsou stejný. Jsou to stejný šasy, stejný motory a je jenom o nastavení týmů. A prostě ty jezdci, co jezdí v Formule 2, se všichni chtějí dostat do Formule 1. Ten hlad je tam zásadní. Ten hlad je velký a podle toho vypadají ty závody. Jo? Takže to je prostě super podívaná. Za mě prostě, kdo má rád okruhový závodění, single seatery, tak tohle je vlastně za mě jako zábavnější než ta F1 na koukání. Tak a jenom si to shrneme, jak ten víkend vlastně vypadal v té Formuli 2. Kvalifikaci ovládl šampion Formule 3 z minulého roku. Já si to radši mrknu, abych to nevyslovil špatně. Je to Leonardo Fornaroli. S tím, že druhý skončil Victor Martins a třetí Luke Browning. Ve sprintu, kde se otáčí první desítka z kvalifikace, se podařilo Pepe Martimu dostat z 11. místa na první.
což je přesně ten typ prostě té Formule 2, přesně to ta Formule 2 přináší, že i ve sprintu, který má méně kol než ten velký závod, se může stát, že někdo prostě z 11. místa se dostane na první a vyhraje to. Já si teďka upřímně nepamatuju, byl sprint poznamenaný safety carem nebo ne? Byl, že jo? Bylo tam nějaký i jako pokusy o přezouvání, který není nutný ve sprintu a podobně. Doporučujem podívat, je to opravdu zábava. Takže Pepe Marty z 11. místa před Verschurem a Dirksenem. A ten hlavní závod, feature race, ovládl irský závodník Alex Dunn. Alex Dunn byl hodně agresivní už ve sprintu, kde se mu to moc nevyplatilo, ale v tom hlavním závodě nemusel být až tak agresivní, poměrně rychle se dostal na první místo, který ovládl zhruba způsobem jak Piastri, prostě tu Formuli 1, prostě ten závod Formule 1 velmi solidně prostě zajel celý závod, jakmile se dostal na to první, tak už prostě to první držel, zase byl tam nějaký safety car, nějaký restart nebo nějaký přezouvání vlastně. A prostě Alex Dunn zajel moc hezký závod. Je to irský závodník, je to nováček ve Formuli 2. Tak a za ním ještě, abych ti to jenom dopověděl, za ním dojel Browning, což byla alternativní strategie, ten startoval na opačných gumách než většina toho předku. A třetí dojel ten Fornaroli, šampion Formule 3 z minulého roku, který to musel do poslední chvíle bránit, ten prostě posledních pár kol za sebou musel držet Pepe Martina jako... Pepe Martin je junior Red Bullu, ne? Je to junior Red Bullu, je to Španěl a ten jezdil už teda minulý rok a komentář je vždycky tak, jako ty komentující ho vždycky jako vyzdvihujou, že je to velká naděje. Z mýho pohledu jo, občas předvede super výsledek, občas jede skvěle, ale není moc konzistentní. OK. Dobrý, tak bychom se posunuli k dalšímu tématu. Dostaneme, tady proklikáme teda ještě, jsem neproklikal fotky. Tady máme toho šampiona Formule 3 z minulého roku, Fornaroliho. Tady je Pepe Marty, poté co vyhrál ten sprint. Jasně. A tady máme Alexe Dana, což je ten irský závodník, který vyhrál ten hlavní závod. A teď se dostaneme teda zase k tvé části. Jasně, přesuneme se. Budu stíhat tady slidy. K Čechům v motorsportu, to určitě chceme zmínit. Zaznamenali za posledních 14 dní pár úspěchů a pár změn. Největší asi úspěch za poslední dobu je tady Martin Doubek, který závodí v European NASCAR Series a ten si zaznamenal v prvním závodě ve Valencii, respektive v druhém, protože je to první závodní víkend, ale NASCAR se vždycky jezdí zdvojeně. V sobotu se jede jeden závod, v neděli se jede druhý závod. Takže vlastně v druhém závodu ve Valencii první místo, což je pro něj úspěch. On je konec konců i mistr Evropy nebo mistr té European Series z minulého roku, takže se tam dá očekávat. Že... Nevyhrál to ještě jednou někdy předtím? Vyhrál a teďka bych kecal, myslím si, že v roce 2020 nebo 2021. Jo, myslím, že 21, no. Něco takového. Takhle, už dvakrát šampionem byl, pokud jsem je to přesně tak, je to dvojnásobný šampion. Jo, takže tomu se podařil krásný úspěch, máme ho tady s českou vlajkou, krásná reprezentace a doufejme, že se mu bude i ve zbytku sezóny dařit. Tak jo, šoupneme se dál. Další tu máme Martina Macíka z Technology, vlastně taky dvojnásobného vítěze Dakaru v kamionech, minulý rok a letos vyhrál. Vyhrál celý Dakar, jo? Ano, vyhrál celý Dakar, dvakrát po sobě. A vlastně on zároveň si i vyrábí ty kamiony a vyrábí aktuálně zdaleka nejlepší kamiony na Dakaru. No, oni je vyrábějí kousek od Prahy, v Sedlčanech. O tom já vím prd. O tom ty víš prd. Já tím, jak se pohybuju v rallycrosse a prostě Dakar je taky na nespevněném povrchu a i vlastně Martin Macík tak podporuje hodně i mladších jezdců, podporuje mýho velice dobrýho kamaráda Lukáše Pecha, který právě rallycross jezdí. Tak jezdí pod stájí Technology. Ale ať se tomu dostaneme. Martin Macík se rozhodl letos startovat v kamionu i na asfaltovém okruhu. To už bude pro mě zajímavější. Uvidíme ho na konci srpna v Mostě. V tom tahači, co je za ním, je to Iveco, takže
stejná značka, Itálie. jakou jezdí i Dakar, respektive tam se sice vytváří sám, ale jezdí také na technologii Iveco. Okay. A určitě to bude zajímavý závod. Ono pro plno lidí ty tahače třeba nemusí být tak atraktivní, ale je nutné si uvědomit. Je to obrovský stroj, který má 1000 koní a 3000 Nm. To je prostě úplný nonsens. Jsou nafty? Jo, je to ropa. Já si říkám, kde se tam bere ten obří krouťák. To dává smysl, no. A je to kamion. Je nutný si uvědomit to, že to je prostě úplně šílený. Jako, jo. To je. To je úplně šílený, samozřejmě je to mnohem lehčí než klasický kamion, který potkáte na dálnici. A myslím si, že to budou velice zajímavé závody a že by tohle mohlo přilákat k tomu sportu zase nějaký třeba jiný lidi. Fanoušky. Protože co si budem, k tomu Dakaru kamionu přitáhnul o hodně pozornosti v Česku, hodně fanoušků a myslím si, že tohle by zase mohlo vzbudit prostě nějakou pozornost. Tak. Dobrá, tak máme tu na poslední českou stopu v motorsportu. Který se zmíníme. Myslím, že poslední česká stopa to není. Ano, kterou dneska zmíníme. Je to Staněk, kterýmu se, co si budeme v Bahrajnu, vůbec nedařilo. No, nebylo to nic moc. Sprint už si úplně nevybavuju, tam se potácel, pokud se nepletu. No. Já si líp vybavuju ten hlavní závod, protože ten jsem viděl blíž k dnešku. Tam se propadnul proti kvalifikaci úplně zásadně. Propadnul, na druhou stranu tam byl takový moment, kdy jsem vlastně mu docela držel palce, že tam pěkně bránil několik kol, prostě na něj dotírala celá skupinka prostě jezdců na lepších gumách a nakonec se teda neubránil, jo, ale několik těch kol tam byly fakt zajímavý od něj momenty, kdy jsem si říkal, to je fakt pěkná defenzíva, ale nedopadlo. Bohužel prostě to nevyšlo ani v jednom závodu, ani ve sprintu, ani ve future raceu. Odnáší si tudíž 0 bodů z toho víkendu. Z předchozího závodního víkendu se odnášel 4 body, protože se jel pouze sprint a nejel se klasický závod. Z důvodu počasí. A takže si má 4 body v šampionátu, je na nějakém 12. místě a doufejme, že se trošku víc žije s tím monopostem a vyjde to v nějakým z dalších závodů, ale bojím se, že ho stájový kolega docela zválcuje. Jeho stájový kolega je ten Forna Roli, nebo jak se to správně čte, který si sednul s tím monopostem teda hodně rychle. No. Tak jo, tak se přesuneme tady od motorsportu někam dál. Přesně tak, přesuneme se tady k nějakým akcím, co nás čekají automobilový v Čechách teď, nebo v Čechách v nejbližších týdnech. Ano. Je to tak. A koukám, 19.4. bude v Mostě Porsche Day, je to 25. ročník? Ano. Nebo je tam ta 25 kvůli roku? Jo, tak to bych kecal. Možná spíš kvůli roku, protože 25. ročník toho Porsche Day v Čechách nebude. Těžko říct. Asi jo, spíš je tak. To kvůli roku. Nicméně je to označený Porsche Day 25 v Mostě 19.4. Bude tam vidět mnoho krásných Porschat. Jo, napříč budou prostě. tam fanoušci, majitelé a tak dál. Budou tam starý, nový, všechny možný. Jo. Napříč všemi roky, napříč těma civilníma i těma závodníma. Jo. A to určitě Porsche má co nabídnout. Určitě. Doporučujeme dorazit. Most pro valnou většinu lidí nebude úplně nedosažitelná vzdálenost. Tak pro řekněme, západně českou část je to dosažitelný. Když člověk jede z Ostravy, Opavy, tak to je horší, že jo, ale tak třeba nám jednou ty dálnice dopojí, takže to bude taky rychlejší. Přesně tak. Další akci tu máme 37. jarní setkání v autoklubu Mercedesu v Kolíně, což už je dosažitelný opravdu skoro pro každýho, protože Kolín je takový ten středobod té republiky. Kolín je pěkně. Akce je jak pro členy klubu, tak pro fanoušky. Uvidíte tam určitě nádherný auta, což vidíme i tady na fotce. Ve středobodu žehličku, prostě jedno našeho oblíbené. Nejkrásnějších aut, který Mercedes kdy udělal a v dnešní době furt koupitelných prostě. Ano, dneska se SLko ještě, když se člověk dokonce omezí na 6válec, dá koupit za velmi rozumný peníze. Za 6válce chodí za krásný peníze. Přesně tak. Za krásný peníze, ale co si budeme oba dva, bychom to chtěli. Všichni chtějí prostě SL 500.
No a co si budeme, pokud bychom rozchodili tvýho Mercedesa, tak bychom se tam možná dojeli podívat, ne? Jo, pokud bude 190 hezky vrčet, což se dozvíme během pár dnů. Tak co si budeme, ona vrčí. Ona vrčí, Ale k tomu hulí. jen máme nějaké podezření, jestli žere volej, nežere volej, ale to se brzo vysvětlí a zjistí, jak to s tím doopravdy je, a když bude vrčet normálně a nebude hulit, tak se tam zajedeme asi podívat youngtimerem, no. Přesně tak. Určitě tam nebude mít nejstarší auto, ale, To nehrozí. ale rádi se podíváme na to, co mají ostatní členové Mercedes klubu. Tak jo, tak teď se asi dostaneme k takové té části, co asi jako se nedá úplně ignorovat, a to jsou nějaké novinky na trhu aut. Jako slibovali jsme v nějakém tom úvodním díle, že nebudeme se tím nějak úplně hodně zaobírat. Na druhou stranu Budeme vyzdvihovat to, co nám osobně přijde zajímavý. a teď tady začneme. Mohlo by to zahýbat zásadně s tím trhem. Po tom zahýbáním z trhu si totiž popovídáme dneska. Máme tam 2 zajímavé body a 2 body, které by mohly být zajímavý pro ten evropský automobilový trh. Je to tak. Prvním bodem je představení Fiata Pandy, teda respektive Grande Pandy, která přišla s velice zajímavým designem. Já jsem vždycky Pandu měl rád. Od první generace si myslím, že to je prostě zábavný, funky auto od Italů. Prostě člověk nesmí čekat žádný zázraky, ale... Italové dělají samý zábavní auta. Přesně tak. No a takhle Fiat Panda prostě Grande vypadá takto. Bude se dodávat jak hybridu, což je 1200 z hybridní technologií, tak v čistě elektrické verzi. Což je právě za mě ta zajímavá, jelikož čistě elektrická verze v základní výbavě bude startovat na 589 českých korunách. 9 tisících. 589 tisíc, ano. 589 tisíc českých korun. To je pěkný, no. To na elektromobil, který je ne úplně velký, ale přece jenom je to elektromobil, který se něco vejde. Už je to crossover, už Přesně je to tak. auto, do kterého prostě dáte aspoň něco. Je to tak. Tak je to zajímavá cena, speciálně s ohledem k tomu, o čem se budeme bavit o něco později, a to je nějaký jako postupný příchod čínských automobilek na evropský trh. A jak jde vidět, taky ty evropské automobilky začínají nacházet cestu, jak udělat elektromobil relativně dostupný. Jasně. Co si budem, to auto je dostupný, má poměrně použitelný dojezd pro takovýto běžný užívání. Jo. Udávaný je 300 km, dejme tomu, že běžný bude nějakých 200. A co si budem, to na to denní dojíždění do krámu, do školky, zpátky domů, valný většině populace bude stačit. Jo? Ten průměr... Kdo kdy s Pandou jezdil delší cesty? Není tohle sice úplně klasická Panda, je to ta Grande Panda, je to větší auto, ale i tak je to myšlený tady na tyhle krátké cesty, není to myšlený na žádný prostě přejíždění Evropy, Praha, Paříž za prostě pár hodin. Jasně. Myslím si, že to bude ideální řešení druhého auta do rodiny pro takový ty lidi, kteří bydlejí třeba lehce za Prahou. Půlrany prostě pro mámu odvízt děti prostě do školy. Bydlíte lehce za Prahou, máte fotovoltaiku, ten elektromobil je pro vás prostě hrozně výhodný. Super. A vlastně já, ačkoliv nejsem fanoušek přechodu na elektromobilitu, tak si myslím, že je super, že je tady ta volba tohodle, protože pro někoho to bude prostě Pro někoho geniální. To smysl dává, jde to vidět už dneska, nějaký BMW i3 jsou poměrně populární a přesně takhle většinou fungují. Člověk je vidí jako druhý auto v rodině, někdy třetí auto a fungují prostě jako ty nákupní tašky okolo komína s dětma prostě tamhle. Jasně. A na to by ta Panda mohla být fajn. Tak. Zároveň je dobrý to, má to 300 km dojezd a 80% baterie, pokud budete mít připlacený rychlejší dobíjení, který bude stát cca 10 000 korun, tak máte nabito za půl hodiny. To je super, to už jako dává nějaký smysl. No. Hybridní verze startují o dost míň, ty startují na 455, ale 1200 v hybridu, počítat s ním je to zase městský vozidlo. Bude to prostě prdítko, no. Jo. Zároveň s tím se dělá i bratr. Teď jsem k tomu chtěl dojít. Máš ho tady na fotce, perfektní. Je to Citroën EC3. Motorizace zase stejný, buď elektromobil, anebo hybrid.
Je to v podstatě jiné balení velice podobného auta, měl by to sdílet stejnou platformu, pokud se nepletu, technologii prostě... Ale upřímně, co se ti líbí víc? Za mě ta Panda, protože jestli se dokážeš vrátit, tak ty světla na tom předku, to je geniální. Připomeňme, ty světla nejsou v základní výbavě. Ty úplně holotě, co se dělá jenom v tom pluginu, myslím. Pokud se nepletu, tak jenom v tom pluginu je ta úplně nejnižší výbava, tak tam ty světla nejsou úplně v tom základu. Jsou až od té střední výbavy, u toho elektrického je to, myslím, od té úplně jako vlastně základní, což už je ta střední. Přesně tak. Opačným směrem, takže zpátky k Citroenu. Taky to nevypadá úplně zle, bude to plnit stejnou funkci. Věřím, že prostě Francouzi si koupí Citroën, Italové Fiata a zbytek národností bude mít volbu. Zbytek národností si koupit taky Citroën, já si myslím, ale to. Co si myslíš o tom znaku na kapotě, o tom novém znaku toho Citroenu? Nic to upřímně moc nelíbí. Mě to nějak jako nekope, mě vývoj těch log a znaků prostě přijdou občas zbytečný, občas prostě to má nějaký význam. Tady mi to nevadí, jako Citroën. No. Na český trh to přijde 34. už a auto už lze předobjednat dneska. Takže můžete si dojít do Fiatu a předobjednat si to, oni určitě budou rádi, protože Fiat na tom podle mě světově zrovna není úplně nejlíp. Je to součást velkého koncernu, tak to asi zase tak nehrotí. No, tak posuňme se k něčemu, co myslím si nás dva zajímá o něco víc. Já jsem Michelin boy, ale i tak Pirelli vydalo novou sérii pneumatik, jsou to P0 5, tudíž pátá generace pneumatik P0. Jsou to vlastně sportovní pneumatiky, které se vyrábějí pouze v těch vyšších rozměrech, což je 1823. Klasika. Tudíž proto mě to nezajímá, jelikož já mám samý malý sportáky, kupu 15, 16, takže já jezdím na pilotech. Jo, mě to taky na auto nepůjde, taky jezdím 16, teďka vlastně jsem kupoval. Co jsi koupil? Taky jsem koupil nakonec piloty. Pilot v daném rozměru prostě Michelin. Nebyla konkurence. Na druhou stranu já jsem nějaký Pirelky v minulosti měl, P0 Nera, byly to skvělé gumy. Nemůžu jim nic vytknout, já si myslím, že prostě super věc a když přišla tady ta nová generace, tak se k tomu přidalo to, že vlastně oni poskočili docela, co se týče v tom vývoji. Jim se podařilo to vyvinout spojením umělé inteligence a nějakých už jejich algoritmů Pirelli předtím, který používali k vývoji pneumatik a podle vyjádření Pirelli se jim prostě podařilo velký skok v tom vývoji, že díky té umělé inteligenci se jim prostě to podařilo posunout o větší kus, než se normálně jim dařilo posouvat. To, že se to zásadně posunulo, ukázal i jeden test, vlastně zatím asi první test. Ale v celku takhle první relevantní test bych řekl, že jo. Jo, první velký relevantní test, je to od uznávaného webu Tar Review, byl testovaný na GTIčku Golfové 8. generace a ty pneumatiky uspěly prakticky ve všech generacích, kategoriích. Byly prostě vždycky cca v top 3, krom valivého odporu, což prostě u sportovní pneumatiky není úplně relevantní záležitost. No. Tak a taky tam úplně nepropadly, takhle bych to spíš řekl. Byli předposlední. Jo? Aha. Z 6 pneumatik byly pátý. Valivýho odporu, jo. Nicméně v čem vynikali byl nějaký brždění na mokru a takovýhle věci, což prostě člověk je rád, když je to takhle bezpečné. A prostě ve všech těch performance testech byly vždycky v top 3. Top 3, přesně. Takže se jim asi umělá inteligence vyplatila. Já si myslím, že umělá inteligence obecně bude hýbat světem. O tom nepochybuju. Já jsem si s ní taky už nějakou zábavu užil. Ty taky, viď? Je to snad si s tím povídat. A já si myslím, že není zas tak daleko to, kdy ta umělá inteligence bude zásadně kecat i do vývoje automobilů, ne jenom už kecá. Jak to vidíme tady u gum, tak kecá. Zároveň já jsem viděl nějaký články o tom, jak některé komponenty podvozku se vyvíjejí tak, aby měly tu správnou pevnost a tu jako tuhost a tak dál. A když to zadáš umělé inteligenci, tak prostě navrhne něco, co by nikoho ani nenapadlo. Jasně, může být. Takže s tím se bude do budoucna počítat. Tak, něco, co umělá inteligence nenavrhla, co navrhla ale Honda,
A to je tady ta pokračování Preludy. No tyjo, to mi dělá upřímně velkou radost, že Honda Prelude bude mít další generaci. Nějaká přestávka tam byla od té, pokud se nepletu, 5. generace. Tady to by měla být 6. Je to potvrzený, že bude i pro evropský trh, což jsme tady rádi. Spousta sportáků se nám teď jako vypadalo, že začne vyhybat, že prostě Evropská unie bude mít už tak utažený předpisy, že to prostě nebudou moc tady prodávat ty automobilky. Třeba i druhá generace Subaru BRZ, tak strašně populární auto původně neměla být pro evropský trh, měla se tady prodávat jenom Toyota. Nakonec to sem dostali teda a prodává se to a myslím si, že Subaru musí být šťastný, že se to prodává, protože je to extrémně prodávaný model, vídáme to na silnicích hodně. Je to tak. A mezi autíčkářema je to jedno z zásadně oblíbených aut a doufejme, že Honda s tím uspěje minimálně podobně. Ačkoliv to určitě nebude tak sportovní auto. Mělo by to být hybrid vždycky, nebude tam možnost čistého spalováku, tím pádem pravděpodobně nebude ani možnost manuální převodovky, což je trošku škoda. Jasně. Ale s tím už se dneska prostě musíme směřovat. K těm autům, co se v Evropě neprodávají, nebo spíš takhle chvilku se prodávaly a už se nesmějí prodávat, bych ještě zmínil Jimny, kterýho je mi hodně líto. Jo. Baby Gčko. Suzuki Jimny. Škoda, že tady prostě se ho nejde normálně koupit už, nový. Jo. Teda nový. Auto je vlastně postavený na platformě aktuálního Civicu a Accordu. Takhle, všichni to předpokládají, že bude. To je potvrzený to ještě zcela není, ale všichni předpokládají, že to bude platforma aktuálního Civicu lomeno Accordu a vlastně to nahradí dvoudveřový Civic. Přesně tak. Do prodeje půjde pravděpodobně už v roce 2026, takže velice brzo se možná dočkáme nějakých předobjednávek téhle krasavice, protože já teda musím upřímně bližších detailů vlastně k tomu autu je známý tohle, je k němu známý teď nově interiér, ten tady teda na fotce nemáme, ale určitě to není nic těžkého najít. Ale vlastně nějaká bližší specifikace a víc detailů, než co jsme tady tak nějak zhruba prošli, k tomu ještě není. No, úplně je jenom potvrzený to, že to bude pro evropský trh. Ale jako jestli to auto bude opravdu vypadat takhle, jak na té fotce. Mělo by. Tak je fakt krásný. Je to hezký, mně se to taky líbí. To je to prostě sporták a těch ubejvá. No, tak teď se dostáváme k něčemu už ne tak populárnímu. Ne tak populárnímu, ne tak zábavnému, to je ale myslím, že nezmínit by byla blbost. No jasně, to je expanze čínské automobilky Build Your Dreams, zkráceně BYD, na český trh. Já nevím. Ono valná většina lidí podle mě neví, že to je Build Your Dreams a je to možná dobře, protože ten název je strašný. Oni to většinou na zadku toho auta mají napsaný a musím říct, že já nevím, jestli si chtěl koupit značku auta, která zní jako motivační citát. Prostě je to zvláštní, jde vidět, že prostě... Je tak z videoklipu Revolty prostě. Jde vidět, že to je čínský prostě, takže oni se prostě... To je jak s těma tričkama, kde je prostě napsaná nějaká kravina úplná, prostě ty Číňani to vyrábějí, protože je to anglicky. Tak mně to připadá trošku podobný. Samozřejmě tohle je obří automobilka, je to největší čínská automobilka, je to 3. největší automobilka na světě už. To je šílený. Oni teď v Číně dělají mnohem víc než jenom auta, že? Osobní. Tam dělají nákladáky, autobusy a všechno možný. Jo. A to dělají i elektrický ty autobusy? To dělají všechno elektrický, téměř všechno. Takhle. Oni vyrábějí i hybridy, ale co já vím, tak vyrábějí hybridy auta. Co se týče tady prostě nákladáků, autobusů a těchto věcí, tak pokud se nepletu, tak je to všechno elektřina, patří pod to nějaký další značky, vyrábějí dodávky. Ale jako dělají toho fakt hodně, je to fakt velký. Kdy vstoupil na ten český trh? Datum je zábavný, oznámili to nebo vstoupili 1.4. takže... A nebyl to apríl. Bohužel to nebyl apríl, nebo bohužel, jako zas nemůžeme snižovat to, že ty auta jsou zřejmě, budou velmi kvalitní a prostě nějaký smysl dávat budou asi, jo, ale... Já bych taky jako zmínil svůj jako nadhled na to, oni budou kvalitní, ale proč? No protože je to drahý. To není ten hlavní důvod. Ten hlavní důvod je to, že ta automobilka je samozřejmě v Číně zásadně dotovaná. A z velké jako části obecně jí vlastní přímo stát. Jako většinu věcí v Číně. A je to za mě trošku jako... kontroverzní. No hlavně ohejbá to ten trh, že jo? Co si tak bude? samozřejmě, proto Evropská unie se tomu snaží bránit nějakýma clama. Teď prostě dorovnávají to, že tohle auto je prostě
podporovaný státem, ten vývoj je zásadně placený státem. Celkový vývoj té elektromobility tam vlastně byl velice dotovaný už nějakých xx let zpátky a ta férovost toho trhu, to je diskutabilní prostě, asi bychom do toho nějak víc nezabrušovali. Jasně. Je to nějaká věc, kterou prostě se jako musíme srovnat, protože už to tak je. Prostě vstoupili na ten trh, jo, nabízejí tady nějaký 3 auta, o kterých si tady něco řekneme a dokonce jedno, který ani není Dokonce jedno z nich ani není čistě elektrický, je to hybrid. Hybrid, jak jsme řekli. A to si myslím, že jako všechno si myslím, že může být poměrně zajímavý, ale já si osobně myslím, že když vám zmíníme cenovou politiku, tak to bude zásadní problém té automobilky v Evropě. To je otázka. Já si myslím, že ten evropský trh je furt poměrně dost vlastenecký. Jakože ne vlastenecký, že Němec musí jezdit v německém autě, ale prostě, že si každý radši koupí evropský auto, než tady nějakou Čínu. Jasně, a to, čeho si myslím se jako některý lidi báli, nebo co se očekávalo, že vlastně ty čínské auta na ten trh vstoupí a čím budou dominovat, byly ty ceny a to tady třeba u toho Bidu úplně není. Ten prostě se rozhodl vstoupit s cenama, řekněme, ekvivalentníma produktu nebo srovnatelnýma s konkurencí, nebo jak to říct. Jo, tak třeba jako... Chvástá se nějakou kvalitou a technologickou vyspělostí. Oni mají nějakou baterku, která údajně nezahoří, když se propíchne a takové věci. Viděl ten test už někdo v Evropě? A to je otázka. Dělal ho tady někdo? Nezávislej. Zásadní konkurent to bude pro Teslu, si myslím, protože... To bude. Mají sice jedno hybridní auto, ale bojují hlavně v té elektromobilitě a tam prostě i ty auta designově, tak je to takový Tesla design trošku. Je to trošku loupež, jako. Asi se nemá cenu bavit o designu čínských aut. Já si myslím, že Číňaní a jejich vyhlášenost v tom, že prostě jsou opravdu dobrý v kopírování věcí, tak to tady prostě nějakým způsobem vidět. No. Na co byt rozhodně bude lákat, když to není cena, tak je to záruka. 6 let, 150 000 kilometrů. To už je zajímavý. No. To je zajímavý, takže tím budou odbourávat takový ty lidi, kteří budou říkat, vidí to Čína, teď to nic nevydrží, blablabla. Je to tak. No. Oni celkově se prostě prezentují tím, že přichází s nějakým kvalitním produktem, což tak asi i bude. A ty jsi v nějakém Bidu ušel? Neřídil jsem ho, jenom jsem se vezl a připadal jsem si vevnitř určitě jako v kvalitně zpracovaném autě, než například v té Tesle. Jo. Ale zase Tesly jsou vyhlášený tím, že prostě vevnitř si připadáš. Obzvlášť Tesla Model 3 je prostě jako vyhlášená tím, že je to prostě shit. A tak co si budem, Tesla Model 3 je konkurence trojkového Bavoráku a trojkový Bavorák je interiéru je shit a teď mě to sežerte, jak chcete. Je to levný prostě. Je to prostě jako některé ty interiérové věci u těch Bavoráků jdou rychle do háje. Tak. A tak je to kus od kusu někdy. Tady na fotce máme vlajkovou loď, což je SUVčko, je to kupé SUV, což je dneska poměrně populární, že jo, protože každá ženská chce mít hezký SUVčko. A je to Sea Lion 7. Sea Lion 7. Je to velký SUVčko, bude to rodinný SUVčko. Je to čistě elektrický. V hybridu se toho nedočkáme. Tohle ne. Chvástej se tím, že to bude v perfektní výbavě. Tam upřímně asi vůbec neznáme detaily, ale určitě něco to půjde, tak se v tom rádi svezem. Tak jsme se v tom nehrabali. A cenovka startuje na necelých 1 200 000 korun. To je vlastně jako odpovídající, možná trochu levný, ale řekl bych spíš odpovídající tomu autu, ne? Jo. Dobrý je, že tam už nevzniká moc příplatků, tudíž v plný palbě to stojí je to vybavené. Lehce přes 1,4 a to je poměrně, jako věřím tomu, že pro někoho to zajímavý bude. Jo, pro někoho to zajímavý bude. Vlastně. Bude to určitě konkurent X, Tesla Model X. Jasně. A akorát to nemá ty lítající dveře. Nemá to křídla, no. Což je možná i výhoda, protože dveře jsou praktičtější. No, koukneme se na další model. Další model se jmenuje, tak já to zkusím správně říct, jo. Další model se jmenuje Seal
UDM pomlčka měkké I. Tak tohle už je plug-in hybrid, i když může být, pokud se nepletu, i elektrický, nicméně v té plug-in hybridní verzi startuje na nějakých 966 000 korun, takže opět jako prostě ty auta od toho bydu nebudou půlmilionový, nebudou prostě levný. Tady ale zase, je to velká kráva, je to prostě velký SUVčko a... Já si trošku myslím tím designem, jestli to prostě není trošku starší platforma než ta 7. Je to možný. Nezapuštěný kliky, tak neuhlazený design, přijde mi to trošku jak trošku starší verze. No. Vypadá to jak starší verze tohle. Ale jako prostě... upřímně, tam je 1500 v hybridu? V tom? Je tam 1500 v hybridu. Ten byt se chvástá tím, že vlastně ten motor je vyvinutý ne jako spalovací, kterým má pomáhat elektřina, ale že to je jako elektromobil se spalovacím motorem, který pomáhá té elektřině. To říká byt, jo. Jako pak otázka toho, jak to reálně funguje. Podobnou techniku se snažil i Renault s Nissanem. Jako. Jasně. Jo, ve svých SUVčkách. Je to tak. Ale upřímně ty auta nejsou moc oblíbený, uvidíme, jestli tohle to bude. Poslední tu máme sedana, což má být... Což je to, čím já jsem jel na tom spolujezdci. Jasně, je to byt Seal a má to být mezistupeň, jako velikosti mezistupeň mezi oktávkou Superbem. Startuje to někde na 1 150 000, končí to někde 1 250 000, takže cenově poměrně zajímavý, ale co si budeme? Je to velikostí trošku menší Superb, cenově to bude okolo toho Superba, takže si tady všichni koupí Superba. Pravděpodobně, jo. V Německu si všichni koupí Passata. Ale na druhou stranu v Německu už tohle vidíš občas jezdit. Fakt jo? Jo. Upřímně jsem to ještě nepotkal. Já jsem to Nesplet si to kvůli těm ukradeným světlům s Panamerou? Ne. Ty bedy už vidíš prostě jezdit a tohle je jeden z těch modelů, co už prostě občas vidíš. Je jich samozřejmě málo, ale myslím si, takový ty lidi, co prostě, víš co, i Němci si občas koupili, já nevím. Prostě... Východní Němci. No, ale i západní někteří si občas nekoupili Bavoráka, Audi nebo Mercedes, koupili si nějaký podivnou alternativu, co k ním úplně neseděla. Jo, tak tady tohle bude podobný. Prostě občas jsou lidi, co si chtějí koupit něco hlavně jiného. A pro ty tady teď prostě to... Já si trochu myslím, že ty čínské automobilky obecně můžou udělat to, co tady dřív udělali Korejci. Že? Jasně, a dneska kde jsou Korejci, že jo? Korejský auta dneska prostě jsou dobrý. Jo? Jsou dobrý. Já svým klientům, když nemají hodně vysoký budget na auto, je auto pro rodinu, tak Hyundai i30 a Kia Ceed úplně perfektní alternativa k oktávce. Rozhodně. Za mě osobně třeba lepší auto. To je takový diskutabilní za mě. Jo. Poměr cena výkon rozhodně. Poměr cena výkon, ale asi jo. Prostě ty ceny jsou dobrý a ty auta jsou dobrý. No. Takže je to tak. No. Tak přejdeme skončíme tady novinky. Zábavnější sekci, to jsou takový ponurý, protože prostě co je zajímavého nebo vtipného dostáváme se do nějakého finále. Čínských autech. Dostáváme se do finále, to jsou úlovky z inzerce. Připravili jsme si tady pro vás 3 vozidla a všechny 3 jsou úplně dokonalý. Jsou nějakým způsobem prostě kouzelný. Tak začneme? Ježíši Krista. Prvního tady máme 5kovýho Bavoráka, dovezenýho někde z Ameriky, upřímně nevím odkud, asi z Kalifornie, to je takový nejčastější. Myslíš si, že to je dovezený? Jo, je. Fakt jo? Jo, to je na amerických papírech. Fakt jo? Jo. Tak to koukám teda. Já jsem myslel, že to někdo jako si takhle jako upravil. Ne, to je fakt dovoz. To je bývalý auto newyorské policie. Jako vážně. To fakt je normálně to je fakt normálně dovezený. Dobře, no. Tak já tomu úplně nevěřím, nicméně my už jsme ho viděli i živě, že jo? My jsme ho bohužel viděli i naživo. Jelikož se živíme kontrolou aut v bazarech, tak jsme konec konců zavítali přímo do toho bazaru. To auto nevím před kolika lety je focený, ale v aktuální chvíli vypadá o dost hůř. No tak minimálně je zaprášený, abychom to zase úplně nehánili. Zarostlý, bych skoro řekl. Nás to hrozně pobavilo. Já když jsem ho pak viděl v inzerci, ono to stojí jako 3,50 Kč. Na to,
jako co to je. Jasně, no. Je to 34, myslím si, že tam je 2 litrem 50, což prostě není úplně nejhorší. Fajn, jako mohlo by to být zajímavý auto, kdyby nemělo tady tenhle luk. A tady mám ještě jeden slide k tomu a to je interiér. Tak to je dokonalý. Jako tenhle ten volant, kdybych měl bavoráka, takže jinak řečeno, kdybych měl nějaký mentální postižení, tak bych tenhle ten volant to rozhodně chtěl do svého auta. Jo. Rozhodně, to je úplně perfektní, to je dokonalý. Je to věc, no. Vonej stromeček. Chudák E34. Vonej stromeček, aby nebyla cítit ta plíseň v tom autě, která už určitě po těch letech odstavení vznikla. No dokonalý. Jestli to auto někdo chcete, je k nalezení na inzerci. Na S-autu, vyražte tam a myslím si, že budete úplně nadšený. Ale s podvalem teda, protože to neodjede. Asi neodjede. A tak pro někoho to může být zajímavý. Tak, dále tady máme Lamborghini. No tohle jsou spíš Lamborghini, no. Pro chudý limited edition. Tady nás hrozně pobavil popisek toho inzerátu. Tady přesně tak, tady šlo hlavně o popisek. S těžkým srdcem prodávám a chci nabídnout své Lamborghini pro chudý limited edition. 40 kW, no neskutečný, jako jo. Tímhle s tím jako náhodně jsem projížděl inzerci, ale Ne, tak samozřejmě prodávající očividně to... Z toho dělal těžkou stranu. Tak, to psal s nějakým nadhledem, auto pokud vím, tak už na inzerci není, takže někdo je šťastný majitel nové Lamborghini. Nicméně ještě tady byly nějaký zábavné věci v tom inzerátu, jo. Jo, třeba 125 korun drobných přihrádce. Jasně. Jo. Na palubní desce nečekejte žádný vánoční stromeček, krom kontrolky EPC, jo. Takže přece jenom tam něco svítí. Přesně, tak když tak vyndáte žárovku. Jo. Sliboval, že to když tak přelepí pásmo, zamaluje fixou. No tak perfektní. Tak. No a tak poslední úlovek. Poslední úlovek. To je tato dokonalá alfička. S tím nádherným červeným interiérem. To je jako něco, co tobě se rozhodně nelíbí a mě strašně. Tak jako já to dokážu ocenit, ale nekoupil bych si to. Tak to já bych si to koupil, to je prostě zásadní. To je dostatečně úchylný na to, abych já si to auto mohl koupit. Nedávno jsem přemýšlel nad koupí MGF, to je malý roadster, a našel jsem na inzerci německý jednoho stříbrného s červeným interiérem. A přesně jsem si říkal, to je dostatečně úchylný na to, aby si to mohl koupit člověk jako já. Pochybuju, že měl takhle parádní výfukový systém. Jako ty laufy směrovaný nahoru, to je nádherný. Upravit trošku mapu, aby to střílelo a budete prostě... Já nevím, jestli Twin Spark bude umět, ale jasně, že všechno bude umět střílet. Všechno jde, když se chce. Já si myslím obecně, ona jako tohle konkrétní auto je úplný designový skvost. Jo, jako... Mně se auto strašně líbí. Já jsem si dokonce uvažoval, jako kdysi před nějaká 10-15 let, uvažoval, že si tady to GTVčko pořídím. Ne tenhle kus teda, jo, ale jinak auto jako za mě jako nějakým způsobem cool je. Kdo ti to rozmluvil? Mechanik? Jo, no. Blbý je, že jestli si to koupím, tak to nebude servisovat. Blbý je, že by si musel koupit 2. Jo. To je stejně jako za Range Roverem. Range Rover jako musíte mít 2, protože jeden je vždycky v servise. Je to tak, asi navíc teda sehnat v tom vlastně ideálně 6válec, že jo, taky není úplně jednoduchý a i tak to prostě servisně bude náročný. Bude to velice zábavný určitě. No tím tak jo, tak tím máme asi všechno, ne? Přesně, tím bych ukončil naší rubriku úlovku z inzerce a tím zároveň ukončil i dnešní díl podcastu, který doufáme, že vás bavil. Jo, asi jsme se rozpovídali víc, než jsme chtěli, možná někde. Určitě. Jestli máte nějaké poznatky, rádi nám je sdělte v komentáři a u další epizody aktualice uvidíme za 14 dní. Proložíme to jedním tematickým podcastem a tak jsme slibovali. Vidíme se u další epizody. Tak jo, mějte se. Přejeme vám krásný den a... Čus. Pojď se.